Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Dneska se to bude týkat opět česky. Já nevím, kdy tady to vydám, ale tady tím videem to bude končit, co se týká jako designu, změny na designu toho auta, protože budeme dělat ještě s klukama designový polep. Takže bych vám konečně chtěl teda ukázat ten návrh, co jsem sliboval minule. A budeme to polepovat podle toho návrhu. Ještě předtím, než se do toho pustíme, tak jsem vás chtěl jenom poprosit, jestli můžete dát follow na Instagramu. Samozřejmě odběr, pokud ho ještě nemáte, budu tady prosit. No a navštivte danahnouš.cz a nebo se staňte rovnou členem tady z toho kanálu, kde dostanete nějaký obsah předem, jako jsou videa, fotky, právě to, co dělám, protože tohle třeba už členové viděli daleko dřív, jak to vypadá, co tam je za postup, to asi všechno, pustíme se do toho teda, takže já vám ukážu můj návrh, já už jsem něco s tím tady udělal, takže tady můžete vidět zhruba nějaký jako progres toho. Bude to teda lázený se žlutou a budu tady takovýhle polepy, celý to půjde vlastně do rejsovýho stylu to auto. Tamhle budou pruhy, jo, ještě bojuju teda s kapotou, protože ta je teďko v tuhle chvíli takhle prázdná, budou nejspíš čáry tady lens takhle. Ale ukážu vám vlastně celý ten návrh, takže se toho nemusíte bát, jo, a chci to vyladit teda do různých detailů, to vám teďko akorát tady ukážu teda. A celý ten design vlastně jsem si dělal sám, protože tohleto mě baví vychytávat takový ty drobnosti, aby to spolu ladilo a aby to prostě vypadalo dobře to auto. Tohle to byl vlastně postup nějakých, já nevím, tyjo, 2-3 týdny, jako, že vždycky jsem si něco nakreslil, nejdřív hrubý úplně nákres a potom vlastně jsem si to různě doměnil, udělal jsem si to vlastně v programu, tak jak by to mělo vypadat. Když se to auto polepilo do té folie, tak jsem si ho vyfotil a udělal jsem si na to nějaký návrh jako reálný, jak by to mělo vypadat a podle toho jsem si to dolaďoval. Je to teda proces na delší dobu, protože jsem něco udělal, potom jsem se k tomu vrátil třeba za 2 dny, úplně se mi to nelíbilo, nebo neseděly tam nějaký věci, nebo tam třeba naopak něco chybilo, takže jsem přemýšlel dál, ladil jsem, zkoušel jsem věci a tohle z toho by měl být na 99% finální jako design toho auta pro tenhle rok, nevím jestli pro další, ale asi možná jo. Takže pustíme se do toho. Tohle je úplně první náčrt, který jsem měl a s kterým jsem pracoval. Tady jsem si jako načrtnul zhruba, kde co by mělo být. A podle toho jsem to pak nějak tak celý jako dolaďoval, protože tady už jsem viděl jakoby tu barvu a bylo pro mě důležitý vidět tu barvu, tady to bylo bez nárazníku, takže jsem si dokresloval jako nahrubo hodně ten nárazník. Co pro mě bylo důležitý, teda vidět tu barvu opravdu tak, jaká je na světle a podle toho jsem to jako tak nějak ladil. Takže jsem si načrtnul tohle a potom jsem tady v Affinity Designer jsem si už konečně jako doladil potom různé věci. Takže věděl jsem, že to chci ladit s tou žlutou, protože to mi k tomu šlo a vypadá to dobře. Nicméně i ta červená by nebyla vůbec špatná, bylo by to takový hodně army, jako měly stíhačky a to, takže vůbec to nevypadalo špatně, já jsem z toho byl taky nadšený, jako takhle když to vyjelo. Tady ještě teda nejsou ten kus toho nárazníku, takže toho se nevšímejte. Ale tady jsem si potom přidával takhle věci jako žlutou masku, tady pak byl proužek vlastně dole, ten už tam je. A potom jsem tady zkoušel, to nevím, jo, tady to byl druhý proužek, to jsem dělal ve dvou vrstvách, nevím vůbec proč teda. Nicméně zkoušel jsem i ty polepy jako žlutý, ale to mi k tomu vůbec nesedělo. To už bylo moc žlutý a to se mi nelíbilo, takže to jsem vynechal. A dával jsem vlastně tady XS Mac, protože to mám rád a je to fajn, jako mám rád XS Car Night, takže i to logo se mi sem hodilo, bylo to hezký, jako mají fakt hezký logo, takže to se mi sem hodilo. Je to takový nenásilný na tom předku, takže to jsem tam naladil. A potom jsem sem dával kůň, protože musím reprezentovat svůj klan, že jo, s klukama. Takže tohle to byl předek, ještě se k tomu vrátím, tady bych teda chtěl nějaký ty pruhy a ještě tady bude 35, to ještě uvidíme za pochodu tohohle z toho videa, to musím ještě vymyslet, protože tady mi to přijde celý takový holý. Teďko se dostáváme k té straně, myslím si, že tady se to hodně lidem bude líbit a hodně lidem se to líbit nebude, takže pustíme se do toho, ale zatím komu jsem to ukazoval, tak řekl, že je to fajn, jako. Bude to celý teda lazený do toho race stylu, a tomu odpovídá i ten design, jako, který jsem si navrhl.
Takže tady jdou pruhy, to je inspirovaný vlastně Erkovým designem, mně se to hrozně líbilo, akorát Erko sem dát nemůžu, že jo. Takže jsem tam dal potom 35, to si ukážem hnedka za chvilku. Tady jsem dával vlastně tire stickers, abych věděl, jak to bude vypadat, je tady totožný vlastně písmo, takže to se mi taky hodně líbí, je to teďko cool a letí to a mně se to jako tenkrát nelíbilo, vím, že táta si to třeba vybarvoval, ale nevím, jak jsem tomu přišel na chuť a nebudu to teda vybarvovat, vyřezával jsem si ty věci z bílý pryže a myslím si, že to bude fajn. Celkově k tomu designu se to hodí. Tady je kontura na 35, tady jsem vlastně čerpal, jak jsem říkal, z toho R-designu, akorát tohle je 35 jare edice, takže jsem tady dával 35. Chtěl jsem to tam jako zdůraznit, že to je 35, bude vlastně 35 originál i tady, ten emblem, ten tady není, protože jsme to ještě nenalepili, ale bude to tady takhle podtržený. Potom tady jsou loga, tady je vynechané místo, protože to vám ještě nebudu prozrazovat, co tam bude, protože to byste věděli to překvápko, ale takhle bude vlastně design. Tady zase se vracíme trošičku do let jako mimoňských válek, takže nevím, prostě se mi to tady na to hodilo. Chtěl bych tady mít vlastně loga firem, který mám rád, nebo který jsou minimálně na tom autě a s kterýma já spolupracuju. Takže všechno to jako sedí a vypadá to dobře za mě. Tady jsem si potom hrál s tím předním nárazníkem, protože to se mi líbí třeba u Club Sporta nebo i u RK 7, to tady má dělený. Udělal jsem si tady vlastně ten nasávač jakoby fejkovej toho nárazníku. Je to takový taky do racovýho stylu a hodně tomu to pomůže v tom designu agresivnějším. Takže tohle to tady budeme dělat jenom fakt jako fejkový. Uděláme to vlastně ze samolepky, nebudu do toho řezat prostě, protože to je zase jubi nárazník, že jo? Takže znehodnocovat to fakt nebudu, chci všechno dělat tak, aby se to dalo vrátit zpátky. Potom jsem vlastně si tady vymyslel různý žlutý věci, to půjdou vlastně i ty nápisy tady, to už jsem tady dělal, takže takhle půjde rotifon do žluta, sladit to celý dohromady, půjdou vlastně zrcátka a to samý potom i tady zatonujeme tu bílou linku na zadních světlech. Bude to blikat oranžově, už jsme to zkoušeli, takže to je velká paráda a bude to jakoby celkově k tomu designu jako úplně sedět ta žlutá. Protože jsem dělal i žlutý brzdiče, takže bude to opravdu celý, aby si to spolu sedlo. Dál teda se mi to zdálo tady holí. A tohle jsem okoukal teda taky z racových polepů, jako co jede ve světě teda a tohle to se mi tady líbilo, abych vyplnil vlastně ten bok tady vzadu. A potom tady i křížky jako dopředu jsem dával. Je to takový fajnový jako detail, který to jako podtrhne úplně. A potom tady se mi to zdálo jako hodně jako prázdný. Takže jsem tady vymyslel takhle tři proužky, aby to šlo k tomu. Samozřejmě pro teploušky a uvidíme, jak to bude celkově vypadat. Já si myslím, že takhle to bude jako fajn. Je to opravdu toho racovýho stylu. No takže tohle to je design teda. Hotové a bude se to přenášet tamhle na auto. Takže se do toho pustíme nějaký drobnosti. Tady mám jako už připravený, takže si něco polepíme a opravdu jsem si chtěl dát záležet i na takovýchhle detailech, jako je tady třeba rotiform, ta poklička, aby to prostě k sobě ladilo hezky a bylo to jako celek hezký. Protože ty malý detaily dělají prostě celý to auto, takže tomu jsem se trošku věnoval a na to ve finále bude vypadat takhle dobře, jako to vypadá tady. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. I feel like something's wrong. Been sitting way too long. Just sent a couple texts. Now I wanna break my phone. Now you can't reply. It's killing me this time. But next time that I'ma see you, I just act like it's all fine. Damn, why we always lie? Why we always play these games? Act like we don't care, but we know we feel the same. Told you last week, now I thought this game was over. But now you can't remember, can we say it when we're sober? No. So I keep pouring tonic, mixing feelings with this drink, and we both know it's getting toxic. I just wanna keep you talking, ignoring all these problems. If this the only way, I just like it when we honest. Like it when we honest. Yeah. Like it when we honest. Just like it when we honest.
honest, baby. No takže párci kluci přijeli a lepíme tady teda designový polek. Já už jsem něco málo začal. A kluci tady dělají ty pruhy, protože to sám bych nezvládl. A je třeba k tomu mít odbornou ruku, že jo? Hlavně zkušenou ruku. Takže bude to takhle, jak jsem říkal, je to trošičku inspirovaný air designem, co má vlastně Volkswagen, to se mi líbilo, proto se to zachovalo. A myslím si, že to bude dobrý, do toho dáme teda tu 35 a bude to hezký. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. Now I'm just being real. Tell me how you feel. Nah, it's never that easy, girl. Now I know the drill. Pop another pill, take another drink. Do what you gotta do, if that'll tell me what you think. You can say whatever, tomorrow it's a race. Yeah, I still remember, I won't say it to your face. Tell me it's okay, maybe not, maybe so. Used to moving fast, now we both just talking slow. Why don't we get on the road? Why don't we get on the road? Why do we wanna be getting so heated and some of you treated me. Takže párci, je to polepený. Konečně už to vidím, jak to v reálu vypadá. Komplet celý z toho vlastně grafického vizuálu, který jsem se dělal, tak konečně to vidím tady naživo a je to neskutečně dobrý, já jsem úplně nadšený z toho, jako je to fakt bomba a myslím si, že tohle je prostě o několik levelů zase posunutí jako dál podle toho, co jako jsem dělal dřív ty auta a má to jako nějakou laťku, jako teď bude mi to delší dobu trvat, než tady to jako překonám, protože jako tohle je za mě úplně. Prostě takhle by podle mě mělo vypadat srazový auto a showkára, jako prostě to, tohle to je za mě ono úplně. Ještě tomu chybí ta jedna věc, tý se dostaneme možná v dalších dílech, doufám, když všechno půjde tak, jak má, protože je to taky finančně trošku náročný, takže k tomu se postupně dostanu snad, aby to mělo opravdu všechno, co to má mít. Takže já vám to ukážu. Takže tohle je ono. Ještě tam nejsou ty lipy, ale tohle je teda finální tak nějak polep. Ještě vlastně půjdou zelený ty blinkery tady. A to samý na zrcátkách, ale takhle to je za mě úplně to. Na tu kapotu jsem to nedával žlutý, protože si myslím, že by tam tý žlutý byl asi možná moc, ale případně se to dá jakoby předělat. Máme to všechno uložený s klukama, takže to se všechno dá předělat. A za mě je to opravdu nádherný auto. Já jsem fakt spokojený, nadšený, jako nádhera. Fakt nádhera. Takže jsem zvědavý teda na vaše reakce k tomu polepu. Myslím si, že to fakt se posunulo jako na nějakou úroveň, jako už jako myslím si, že jako že to může jako do světa, není to jenom jako na Česko. Na Česko si myslím, že to je hodně, hodně dobrý, jako jsem o tom přesvědčený, jako je to prostě si myslím fakt dobrý, jako podle toho, co jsem viděl, jako co je na XSu, co jezdí na ten racism. Samozřejmě tomu chybí ta jedna věc. K tomu se dostanu možná, jako kdo se v tom pohybujete, kdo víte, co tam jezdí za auta, tak je vám jasný, co to bude, ale ještě vám to úplně nebudu říkat, takže jdem se pustit do přidání těch lipů. Ještě jsem vám chtěl ukázat ten přední lip, jak jsem to vymyslel. A vymyslel jsem to tak, aby to nepřečovalo moc, ale ani málo. Jo, signature, Kulnaverks. Já z toho mám hroznou radost, že jsem si to takhle udělal sám, je to podle mě. A na to auto to bude jako super, si myslím. Vypadá to fakt dobře, já to tam jdu namontit, jde to vlastně přidělat na ty originál šrouby, zůstane tam dekl pod motorem, což byla jako priorita, že aby se nemuselo vrtat někde jinde, extra jediný, co se musí vrtnout, tak je tady v tom ohybu, tady dle, tady toto jde vidět. Takhle dírka, aby se to chytilo v tom. Jinak nikde není potřeba vrtat.
a jeden samořízek tadyhle z těch místech, kam se dá dostat a dá se tam ten plíšek, jako, aby se to drželo, ještě aby to bylo podržené, aby se to nevytrhlo. A ještě další věc vlastně, co k tomu bude, tak jsou takovýhle hříbky, aby se to chytilo, aby se vymezila data a ty se taky musí upravit, musí se to tady zbrousit. No, takže je hotovo. Možná jsem se nechal trošku uníst a je to opravdu nízko. Já neběhdu ani z garáže. Musím tady stavět, vypokládat jako lávky z prkínek. A ne málo, hodně, abych snížil jakoby trošku ten nájezd, jako co tady je. A je to fakt nízko. Ale, ty vole, je to dobrý jako svině. Normálně fakt musím být sprostej, i když nechci, ale prostě jinak to nejde. To je normálně peklo, jako to, co se tady stvořilo, tak je to pekelný. Mně se to hrozně líbí a je to úplně nasraný, jako normálně. Takže tohle je ono. Tyhle normálně opravdu musím říct, že jsem na sebe pyšnej. Tyhle tohle je prostě peklo normálně. Tohle mě neomrzí, jako. Je nádherný pohled. Já to obejdu ještě celý dokola. Ještě si, teda nejsem jistý, jestli to nebude žlutý, ta 35 tady na kapotě, ale možná asi ne. Tady ještě musím dolepit teda tu 35, ten emblem. A mám chybí ještě poklička na kole. Tady je ten zadek. Takhle je to tady ze zádu. Ty vole, to je nádherný, jo. No. Opravdu nádherný. Ten zadek bych chtěl ještě níž teda. To je hrozně vysoko na těch pružinách, ale to se srovná časem. To se srovná, protože to bude ta věc. Takže jako za mě tohle je úplný peklo. Úplný peklo. Ještě jednu věc jsem tady zapomněl podle toho návrhu a to je ten fejkovej nasavač na brzdy, jako na chlazení, jo. Tady na nárazníkové předu, takže to bude vypadat takhle, načrpnul jsem si to a teďka si to vyřežu jenom do folie a mlasknu to tam. A bude to cajk. Já si tady pohrávám ještě s jednou věcí, a to konkrétně v zadní části, protože tam se mi to nezdá úplně vůči té přední tak jako dost ostrý, což si myslím, že tadyhle to zase tomu přidá, protože se to týká zase nárazníku, takže tady vytvářím různé věci. Ale ještě bych vám chtěl ukázat, včera se tady stavili kluci, udělali žlutý vlastně ty doplňky, ty blinkry na zadních tak a tady blinkry a to si myslím jako k tomu celku prostě, to je super, to byl takový jako finální detail, jako dobrý. Takže to jsem rád, že to vyšlo. Ještě nevím, jestli jsem to říkal, já jsem původně chtěl dělat i ty pruhy tady na kliku, ale nakonec jsme to s klukama v rámci i obtížnosti, jakoby toho, že by to z každého úhlu vypadalo jinak. A to by neodpovídalo vlastně na tu kliku, protože tady odsud by to vypadalo třeba jinak. Takže jsme ji nechali takhle. No a teďko si tady pohrávám tadyhle s tím, jo. To jsem si tady načrtnul, tak nějak, a myslím si, že to na té agresivnosti toho auta, takhle ze zádu, přidá jako dost. Tak to asi bude dobrý.
takže to fikneme. I'm a love giver, searching for glory, I'm a strong winner. Throw me the ball cause I'm a hard hitter. Only be swimming in the deep river. I'm a love giver, holding on to all the best things in life. I'll be pushing on through every second in the night. I'll be reaching up to every moment in the light. You know I got a reason, I got a mission that excites. No takže párci, dostali jsme se na konec videa. Už teďka vám můžu slíbit, že se můžete hodně brzo těšit na to, co tady slibuju celou dobu, protože konečně jsem dostal zprávy, že už je to na cestě z USA a já se na to těším, až to tam dáme, protože to bude dobrý, ne-li skvělý. Takže tohle to by bylo teda všechno pro tohle video, co se týká designu. Myslím si, že se to povedlo, už to teda natáčím asi, já nevím, dva týdny jako po. No, budeme pokračovat příště už teda s tou věcí, na kterou čekám. Myslím si, že to bude fakt dobrý. Mezitím si hodíme teda asi nějakou dvojku, protože tam taky teda jsou nějaký úpravy. Tam vás taky čeká jedno překvápko. Pokud to teda všechno půjde hladce a nevím, jestli to tam budu montovat teď, nebo až třeba příští rok, to uvidím. Nicméně já si myslím, že to nevydržím a dáme to tam tenhle ten rok. Ale uvidíme podle času, podle náročnosti, jak to všechno celý bude. Bylo to zase takový delší video tohleto, protože já jsem to stříhal včera, takže vím, o co jde. A doufám, že vás to baví. Podle posledních jako ohlasů na tu šestku vás to baví moc, za což jsem rád. A třeba i to, na co čekám, tak už vědí samozřejmě členové na YouTube, protože když vydáte něco mně, tak já dávám něco navíc vám. A zvažte to třeba se tam kouknout, co to obsahuje, to členství. No takže už vás nebudu zdržovat a ahoj příští týden.